15 seconds, my mother's soul. And Sono, get set. Že Martin Roušal vlevo z vašeho pohledu musel znovu nasazovat, protože ten řez vedený od spodu nahoru se mu nezdál. Viděl, že tam kousek proříznul. Teď ještě dochází ke kontrole, jestli se nedostal za tu vytýčenou hranici 10 cm. Rozhodčí to tam společně kontrolují.